Dobrý den, vítáme vás v Národním technickém muzeu. Já se jmenuji Marie a zde je můj kolega Miloš a zveme vás na soutěž Stirlingův motor. Podíváme se společně, co je obsahem sady. Tak, je tady výkres sestavy, tomu člověk tak jako od pohledu rozumí nejvíc. Z druhé strany je seznam jednotlivých součástí, respektive jsou to polotovary. Například tady najdete plech, z kterého se dá udělat setrvačník. Tak, setrvačník, jasná věc. Máme tady ocelový plech, je úplně rovně střižený, to znamená, není prohnutý, to se bude hodit, protože setrvačník sebou nesmí házet, takže z toho budete dělat setrvačník. Tady je hliníkový plech, to bude zase základní deska. Tu vidíte tady, má pozici 1. Jo, všechno to z druhé strany člověk vždycky na tom kusovníku může najít. Základní deska, pozice 1, tak. Tak teď se nám namotal pod ruku tenhle ten pásek, z toho se dělá přehaněč. Vevnitř ve Stirlingově motoru je něco jako skoro píst, ale účel je ten, že teplý vzduch se přehání nahoru a zase se tlakem toho přeháněče přemisťuje dolů. Takže z toho budete dělat přehaněč. Přehaněč má dvě čela, takže tohle jsou materiály na čela toho přehaněče. Dále je tu balíček a v něm najdeme stojánek, to znamená tyčka, na které stojí ložiskový domek. Ložiskový domek a všechny ostatní drobné součástky najdeme v pytlíčku, do kterého je potřeba se dostat samozřejmě. A takže ložiskový domek, jasná věc. Nahoře do ložiskového domku budou patřit dvě ložiska a skrz ta ložiska půjde osička. Tak, osička, ta je tady takhle chycená k pístu, ale vůbec tam nepatří. Osička patří do prostřed a píst vidíte tady, takže tam je píst a v pístu je pístní čep. Tohle je písní čep a na něm budete muset vyříznout závit, abyste ten písní čep dostali takhle pěkně do toho pístu, do prostřed. Tak. Pak tady máme tyčky a ty tyčky, z nich budete dělat takové zachycovací háčky. Podívejte se, takový šroub, který nahoře šroub, vidíte matici, to si budete muset sami vyříznout, za chvíli si to ukážeme. A zahnete na konci háček a ten háček pěkně přidržuje komoru k té základní desce. Takhle ze spoda pěkně vidíte, jak je ta komora utěsněná pomocí papírového těsnění. Je to úplně nejšikovnější způsob, používá se i na velkých strojích. Papírové těsnění je úplně běžná věc, krásně funguje. Tak, takže mezi těmi delšími tyčkami ještě najdete takovou trubičku, která je osou toho přehaněče. Podívejte, tady je přehaněč, má svoji osu a ta osa potom je prodloužená ojnicí. Ojnice jsou ploché, jsou dvě, jo? Takže takové ojnice ploché, ty tady samozřejmě také budou. To jsou pásky z hliníkového plechu, z kterých pak vyrobíte ty ojnice. Tak. Dostáváme se k úplným drobnostem tady na stole. Jsou tu dva kotoučky, které nám umožní chycení ojnic mimo střed a těm kotoučkům říkáme zvláštně, říkáme jim kliky. Je to proto, že se ten prvek tak jmenuje. Chytám něco mimo střed, můžu si vybrat jak daleko, z toho dělám zdvih toho prvku, buď pístu, anebo přehaněče, takže to jsou kliky. V klikách máte už předřezané závity ze soustruhu, takže se do té kliky pěkně takhle dá ta osička a už to máte tak jako na motoru, vidíte. Tak. Tak co je v balíčku? Jasně, je tam ten skleněný válec. Takže válec, v něm běhá píst. Tak.
každý píst je soustružený ke svému konkrétnímu válci, aby to v sobě úplně dokonale běhalo a aby byla co nejmenší vůle. To jsme pro vás připravili. Tak, na stole nám zbývá pár matic a tenhle ten dlouhý nít. Ten nít nám umožní chytit čelo přehaněče takhle pěkně dovnitř do té tyčky, aby nám ten přehaněč vlastně držel za ten nýtek. Podívejte, takhle ho tam chytnete a dáte skrz to čelo. A ono vám to dělá takovou zarážku, aby ten přehaněč držel u sebe. Tak. Možná si kladete otázku, jak ten nýtek přidělat do té tyčky. Budete to moc třeba provrtat a prostrčit skrz to nějaký drátek, protože přehaněč je ve velké teplotě, tam nemůžete lepit. Riskovali byste se, že si ten přehaněč rozpadne uvnitř stroje a budete muset stroj demontovat, abyste tu poruchu odstranili. Tak, tohle jsou všechny díly, z kterých se vám určitě povede sestavit ten motor. Taková běžná pracovní doba je 6 hodin. Jediná věc, kterou si budete muset koupit, je plechovka od nějakého masného výrobku, tady to máme snad od guláše nebo od čeho. Takže ty plechovky jsou všechny stejně veliké, jejich průměr je 10 cm, takže 100 mm a výška je 60 mm. Jo? Takže když si koupíte takovouhle plechovku, tak už máte všechny díly. Ukázali bychom si, jak se dělá takový trošku problematický. Taková trošku problematická soutěž, součástka, a sice právě tady ten šroub. Vlastně je to přichycovací tyčka. Tak, my na ní musíme na konci udělat takovou fajku, takovou jako hůl. Vezmeme si ty tyčky dvě a půjdeme ke svěráku. Takže, jak vidíte, tak jsem chytil tyčku ve svěráku přes druhou tyčku. Je to proto, že kdybych ohýbal tu tyčku rovnou přes hranu svěráku, tak tam je pravý úhel a nevytvořili bychom tu hůlku, ale vytvořili bychom tam něco pravouhlého a to se nám úplně nehodí. Takže teď je to tak, jak mám představu. Pěkně svěrák utáhneme a kontrolujeme, samozřejmě se to povoluje, když do něčeho boucháte. Tak. A teď je důležité, aby jsme udělali víc než ten pravý úhel. Teď jsme tam udělali zhruba pravý úhel a potřebujeme to dostat o malinko dál. Tak. Záleží samozřejmě na vaší šikovnosti, jak to provedete. Tak, někdy je dobré si přesadit, to dát úplně na hranu svěráku a přesadit si ten zobáček jakoby přes tu hranu. Tak, už se mi to snad zdaří. Podívejte, tím, že to mám vejš, tak mám možnost ten zobáček vlastně doťuknout ke svěráku. Tak, a mám, co jsem chtěl, je to víc než pravý úhel. Vytváří to právě ten zobáček, který mě umožní chytit vlastně tu základní desku k té plechovce. Tak, na téhle straně budu chtít vyříznout závit. Aby se mi podařilo nasadit závitníkové očko, tak je potřeba si připravit ten horní okraj toho drátu. Normálně pilníkem na šikmo si uděláme náběh. Oni se nám ty broušené hrany začnou pěkně lesknout, takže uvidíme, že ten náběh máme v pořádku ze všech stran. Tak, teď jde samozřejmě použít toho, že jsme si tam vyrobili ten háček. On nám ten háček zamezí tomu, aby se nám ten drát protáčel a to se nám zrovna teď hodí. Takže závitníkové očko funguje z obou stran stejně, takže záleží na tom, jak ho nasadíte, jenom
A teď je potřeba tlačit od zhora. Pěkně v ose a cítíte, jestli ten závitník začal zabírat. Pokud vám zavírá, je to dobře a je potřeba lámat šponu. To znamená netáhnout to pořád dokola, ale udělat 3/4 otáčky a o 1/4 otáčky se vrátit. Tím se vám rozdělí špona. A zase uděláte 3/4 otáčku a o 1/4 otáčky se vrátíte. Člověk to cítí, jak se ta špona přerušila. Takže zase 3/4 a trošku vrátím. Tak, za chvíli je to hotové. Už vidím, jak se mi šroub objevuje nahoře v závitníku, takže vím, že toho závitu už jsem vyrobil zhruba 8 mm. Tak a to se nám tak nějak hodí. Takže sundáme závitník, točí se úplně volně, krásně, tím si dokazujeme, že jsme si udělali pěkný závit. Takhle malý závit, takhle závit o takovéhle, takhle jakoby tenký, nemusíte mazat, ale když vyrábíte větší závity, tak je dobré to mazat, aby nedošlo k potrhání závitu. No a na ten závit samozřejmě patří trojka matička. A ta se mi tam krásně natočí, takže máme. A vy vidíte, že takováhle tyčka přesně by se nám hodila při chycení pracovní komory k základní desce. Je potřeba jich vyrobit 6. Vidíte, že je to snadné. Tak pro přihlášení do soutěže nám napište na e-mail edukace Národní technické muzeum a dostanete od nás poštou tady teda tu sadu. Máme víceméně jedinou podmínku. Chtěli bychom, abyste na konci května přišli k nám do muzea, předvést, jak se vám motor rozběhl a k soutěži. Budou pozváni i všichni další účastníci a ten ročník se bude hodnotit vlastně společně, komu se motor rozběhne a jak rychle se bude točit. Budeme hodnotit jeho otáčky, pak se hodnotí technické vylepšení, to znamená, co jste se na tom motoru pokusili zlepšit, kde jsou vaše inovace, pak ještě budeme hodnotit design. Máme pro vás připravené krásné ceny, diplomy a tak dále. Takže všechny srdečně zveme.